Takže mám tu Petra Kvaču a Martina Kalta. Chalani, odohrali ste posledný zápas na rookie tournament, prvýkrát, ktorý sa odohral v Las Vegas. Môžete nám povedať vaše dojmy z celého turnaja? Tak přijeli sme sem se ukázať na tenhle turnaj, předvést, co v nás je. A i přes ten začátek sme se do toho dostali a musím říct, že dneska jsme odvedli parádní týmovou práci pro to vítězství, takže super, my jsme se neskutečně užili. Tak vlastně pro Kvakio už to byl druhý turnaj, on tady byl minulý rok, pro mě to byl první a já jsem si to užíval, jak zápasy, tak mimo let a doufám, že tady budu moct ještě příští rok být. Je to koniec turnaja. Čo vám tréneri povedali o vašich výkonoch a ako s vami rátajú do budúcna? Tak vlastne po turnajové rozhovory ešte budem mít s trénerama, takže to uvidíme, co sa nás pripraví, ale celou dobu s náma komunikovali, předávali nám hodně zkušeností, co vlastně oni mají, takže musím říct, že to bylo super a uvidíme, co bude dál. Ale niečo vám už určite trochu povedali po každom zápase. Tak určite chtěli, aby sme sa každý zápas zlepšili, aby sme dělali víc maličkostí pro to vítězství a je to super, že sme dneska vyhráli, opravdu. Jak říkal Kvaky, akorát teďka Kvaky mě opustí a já zůstanu teďka tady v Denveru a na mě čeká hlavní kemp a já ještě musím teďka zabojovat a uvidíme, jak to dopadne. Takže ty jdeš do hlavného kempu a keby to nevyšlo, kde by si potom šiel? Tak pak půjdu na farmu. Do Česka zpátky nepůjdu. A ty sa vracieš kde? Já se vracím do Budějic. Mali ste šancu prezrieť si Las Vegas trochu? Tak jsme daleko od centra, ale prošli jsme si to tady, takže je to super město, musím říct, jiný klima než v Česku a je to parádní vidět naživo, takže určitě doporučuji na výlet. A čo poviete na to, že koľko fanúšikov sa sem prišlo pozrieť v podstate len na takýto rookie tournament? Čo si o to myslíte? Tak ja som to trošku očekával po tej sezóne, co tady mělo Vegas. Byli ve finále Stanley Cupu, tak som si trošku myslel, že i na nás tady přijdou a ty fanoušci jsou neskuteční. Já jsem trošku zvyklý z Pardubic na fanoušky, takže mě to moc nepřekvapilo. Tak určitě je to parádní, utvořili parádní atmosféru tady. V tom prvním zápase z Vegas přišlo hodně, takže to bylo úplně super, parádní, akorát nám to nevyšlo, ale jinak to byla paráda. Vytvořili parádní kulisu. Děkujem chalani, nech se vám darí. Děkujem moc.